Čauky lidičky, máme tady nový video s holkama. Čau, byla. Kde je Váňa? Tady jsou lidičky. My si jdeme žehlit vlasy. Žehlit? Co jdeme dělat? Prdele. My si jdeme vařit vlasy. Jdeme vyzkoušet nový tohleto. To jsem tak divěřko. Mám jazyk na tom. Nevím, konovi. Michalo, Viděla pokusy na něj. jdeme to. Za chvíli se vám ozvu, buď to bude bez vlasů nebo s vlasama. Už jsme jako v procesu. Máňo, už jsi taky v procesu. Nemůže. Češu se. To budu chtít pásat tak a to nevážně. Tak jo, to vyčeký. Dejte nám like, odběr a sdělejte to. Takže já si češu vlasy už a Eliška už tady barví. Podívejte se. Já jsem pak tlustá. Já se zatím jenom češu. Trpím tady. Židla, jo. A co teď? Co? Potřebuje něco pod sebe. Takže podívejte se, jak vypadá Eliška. Už má vlasy nabarvený. Už to působí, že má tašku. Put it even on the side. Press it on. Aha, It's like go like this a bit. nemůžu, to je špinavý. Dobrý, to ti půjde. To už ti, to ani musí dělat tu tašku. Fakt ne. To ti světlá samo. Tak to světlo. To ti světlá rychle. A jako tak. Alo, boss. Ok, guys, jako mám vidět za chvíli Marušku. Ano, čau. Tak tady holky blázní s Maruškou. Maruškou, ukaž se. Ty vole, ty vlasy si měla To ne, to má jak. To Paní Kutra, Co je? ty vlasy si dají za uši. No. Ona to má jak. To. Ale jak to budete dělat? Neboj se, dělaj. To se dá proměnit, asi ne. Tak co má, jdeš si dělat malír. Hej, Majo, kdybys to šla tam přes den. Ne, nedělej to. Co? A to budu mít venku? Jo. Tak lidičky, já už jsem v procesu, nevím jak to. Pálí mě strašně krk. Maruška si jde dělat malír. Já nemůžu dechat. Nejberu čelo. Co to je za háček? Je nějaký blbý. To asi neuděláte, bo Musíš. Snaž se. Vidíme za chvíli. Hello. No, Máňo, řekni mi tvé pocity. Moje pocity jsou takový, že je prý špatný háček, tak ještě uvidíme, jestli něco budu mít. Je to jedno, Máňo, a budeš to mít slavný, takže je to jedno. Já to chci mít krásný. Ale nebude to ono prostě. Vyšela se tady stará. Prostě nejde. Není špatně. Ale to nejde, Máňo. Ty se nesnažíš. Ty se nesnažíš. To není nic, to, co na to. Tam šroubovat. Ok, guys, tak za chvíli se zase uvidíme. Sabitý. Jo, udělej si taky, dělej. Jo, jdu na to. Tak to vypadá to Evžen. Alias Eliška. Alias. Počkej, ty tam dáme to. Já nevidím. Dobrý, za chvíli se uvidíme, čau. Takže lidičky, já už jsem si teda byla umyt hlavu. Pak vám ukážu výsledek. To mám ještě černou kotletu. Já. Michalo. Co to je to bílý? Takže takový máš asi vlasy, ne? Dáme fialovou. No a teď Maruška. Jo, a teď to vidíte to ty kotlety. No, takže. Já vám to za chviličku ukážu. Tada! Tado. Toto. Co vy na to, lidičky? Jo, napište nám do komentářů, jestli se vám to líbí a jak vypadáme. A nezapomeňte nám dát like a ne dislike. Jo, to dáváte jako na YouTube, jo.
Video. Jestli se vám to líbí, dejte like. Jestli se vám to nelíbí, dejte subscribe. Jej. Ježiš. Tak lidi, my jsme se vám přišli ukázat. Já nevím, no jako... Svítíme tady. Já svítím tady nejvíc. Takže to mám to černý. Maruška to má takhle, takový... Jako divoký, no. Má to hezký. Krásný. No. Ale co, je to změna. Je. Chtěli jsme pro vás udělat hlavně video, jak se barvíme. A příště třeba budeme na zelenou. Ne? Co? Což bude. No. Čekajte, Nebo- jako barvu chcete udělat, ne? Jo, přesně tak, napište nám do komentářů, jakou barvu si máme dát příště a my to pro vás uděláme. Nebo jestli se máme ostříhat. Nebo jestli Eliška se má ostříhat do hola, tak jej ostříhám. To ne. To by nešlo. Tak teď tím videem chceme se už rozloučit, protože je 11:30 večer. Koukej tady, 11:30 večer. No tak nám nezapomeňte dát like, koment, hoďte tam hlavně odběr, abyste se nenechali ujít další nový video. A sdílejte naše videa, prosím. Děkuju. Good night. Ahojte.